Čau, já jsem Martix a vítám vás u dalšího tutoriálu a opět se podíváme na Curseplay. Ale tentokrát to tedy vezmu od začátku. Takže Curseplay je mod do hry Farming Simulator 2013 a umožňuje vám vytvořit si vlastní v podstatě zaměstnance, kteří budou dělat práci, kterou jim zadáte. Mohou samozřejmě dělat ty samé věci, co zaměstnanci v základu hry Farming Simulator 2013, ale můžete je předurčit i na další věci, které jinak v samotné hře nejsou možné, aby vykonávali standardní zaměstnanci, jako například silážování, nebo vození, nebo prodávání siláže, hnojení pole a tak dále. Jako první si samozřejmě musíme mod stáhnout. Navštivte stránku modhoster.com, takže www.modhoster.com. A tady vpravo nahoře napíšeme Curseplay, Curseplay se to píše. Dáme Enter. A vyhledají se nám tyto výsledky. Výsledky nahoře jsou nejnovějšího data a dole jsou starší. Takže tady vlevo vidíte v takovém tom postranním sloupci, pro jakou hru je to určeno. Je tady už od Farming Simulator 2011, takže my si tady zvolíme 2013, ten poslední horní, tady máme pak 2015, takže pokud máte 2015, tak klikneme tady na Curseplay a tady dole si to stáhneme. Je to tady v němčině, tato stránka, ale tady máte prostě download, tak si to prostě můžete stáhnout. Click here to start download a už se nám to pěkně stahuje. Už tak si to tady můžete vpravo nahoře přepnout do angličtiny, pokud k tomu tedy chcete plně rozumět, pokud umíte anglicky. Tak, dále pak otevřeme si tady tento archív a přejdeme do složky, kam si vkládáme mody do hry Farming Simulator 13. A to je standardní místní disk C, nebo disk, kam jste si tedy nainstalovali Windows. Users, vaše uživatelské jméno, v mém případě Martanius, dále složka dokumenty a složka My Games. Teď klikneme na složku Farming Simulator 2013 a máme tady nahoře složku Mods. A tu klikneme a vidíte, že už tady ten mod mám jednou, takže můžete to udělat buď tak, že tento celý archiv vezmete, co jste si stáhli a prostě ho vložíte sem, případně si můžeme toto všechno vyextrahovat do složky se hrou. Máme to označené, klikneme pravým a dáme odeslat a komprimovaná složka metoda zip a pojmenujeme jako toto velké, třikrát velké Z-ko, pomlčka dole a Curseplay. Tak a moc tam máme a pustíme se do hry. Takže jsme ve hře a ověříme si, zda hra ten náš mod identifikovala. Takže dáme Options, tady jsme mods a máme tady nějaké další naše mody, teda co jestli tam máte, a tady Curseplay. Tak, dáme back a vstoupíme do hry. Já si založím novou hru tedy. Třeba Hagenstadt, to je asi taková nejlepší mapa, co tady je v té hře, podle mě tedy. Tak, a jsme ve hře. Tak, já si teda přepnu tady na tenhle traktor. A v tomto prvním díle tutoriálu bychom si tady ukázali nějaké základní rozvržení a interface toho modu. Takže jak si ukážeme tento mod? Normálně smáčkneme pravé tlačítko myši, pokud jsme v traktoru, jinak se vám to neukáže. A pokud jste v traktoru a smáčknete pravé tlačítko myši, ukáže se vám toto okénko. A máme tady další nějakou možnost, jakési záložky, kde se nacházejí jisté funkce toho modu. A dále. Tak, mezi těmito funkcemi můžete přepínat buď klasicky klikem na ikonku, či těmito šipkami. Tak, vidíte, že některé jsou zašedlé, což znamená, že jsou v tuto chvíli nedostupné,
což znamená, že musíte udělat jistou akci, musíte si ty funkce nějak zpřístupnit. Tato ikonka třeba slouží k tomu, když sklízíte v kombajnu a máte nějaký traktor, za který je zaháklý přívěs a máte ho v jistém módu, který umožňuje, že ten traktor k tomu kombajnu přijede a vyloží ho. Tak pokud jste v kombajnu, je tato ikonka aktivní a můžete přivolat řidiče. To si však ukážeme v dalších dílech. Tato ikonka, která je teď aktivní, je pro nahrávání některých tras. V tomto tutoriálu si ukážeme nějaké základní nahrávání těch tras. Tak dále to je jakýsi prohlížeč uložených tras. Zatím tu žádné nemáme uložené. Toto je nastavení pro jistý mod toho, pro jistou funkci tohoto módu. Funkce se jmenuje kombi a díky tomuto módu, tedy jak jsem říkal, traktor vykládá z kombajnu tu sklizenou úrodu. Tak, toto je opět zašedlé, protože nemáme aktivní jistou funkci, kterou je nutné aktivovat. To si tady za chvilku ukážeme, co tam je. Toto je nastavení rychlosti. Jakými rychlostmi má traktor jezdit. Turn speed, v jaké rychlosti má traktor zatáčet. Field speed, v jaké rychlosti má traktor jezdit po poli. Street speed, což je, když traktor jede prostě z místa A do místa B, neprovádí tedy žádnou práci, například převoz úrody. Unload, BGA, to je rychlost, jakou má traktor vykládat nějakou úrodu. Například bioplynce, což je BGA, tak těmi koryty jako rychlostí má projíždět. A pak je tady rychlost, buď maximum nebo chrome recording. Pokud maximum, tak se využívají tyto rychlosti. Nebo speciálně pro street speed spíše. A pokud je tam recording, tak rychlost je taková, v jaké rychlosti jste to nahrávali. Toto je nastavení módu. Základní vlastně nastavení. Pathfinding znamená, když se ztratí nějak traktor a nedokáže vlastně najít, kde pokračuje ten kurz, ta trasa, kterou jste si nahráli, tak jestli to má vyhledávat, anebo ne. Open Curse Play, což je otevření tohoto okýnka, jak jsem říkal, pravé tlačítko myši, můžete si to přepnout, jak chcete, buď left a delete, nebo pravé tlačítko myši, nejlepší je pravé tlačítko myši. Ukazovat waypoints, což jsou jakési waypoints, ty sleduje ten traktor a podle těch jede tu trasu, kterou jste nahráli. Takže jestli to chcete ukázat jenom během nahrávání trasy, nebo jenom ty, co jste si sami vlastně umístili, které neumístil automaticky ten mod a tak dále. No to si však ukážeme později. Beacon lights, to jsou majáčky, jestli vždycky mají být zapnuty. Debug level můžete nastavit 1 až 5, teda 1 až 4, 0 až 4 teda. A tento debug level, tato funkce, vám ukazuje, jak jede ten traktor tou svojí trasou a jak vyhledává ty různé waypointy, podle kterých jede. No to si ukážeme potom. Dále tu máme tento driving settings, což je vlastně... Což je nastavení, když jede podle nějakého kurzu. Waiting time, můžete si nastavit místo, kde má traktor čekat a nastavíte si, jak dlouho má čekat. A tyto funkce jsou zatím nedostupné. Toto je pro generování trasy po poli a toto je pro nakládání a vykládání siláže do bagru. Ale to si ukážeme až později. Tak. A my si teď ukážeme, jak nahrát základní trasu. Asi vám to přijde určitě zmatečné, pokud se s tímto módem setkáváte poprvé. A tedy asi si nebudete pamatovat úplně všechno, co jsem tady teď vysvětloval s těma funkcema, ale je lepší, když se potom s nima pracuje, než když se to takhle říká. Tak, nahrajeme si nějaký kurz základní. Co kdybychom třeba chtěli... aby nám jel odsud, dáme si course play, start nahrávání jsem dal a vidíte, tady se ukázala taková značka jednosměrky a
tady se ukázalo vajíčko. To vajíčko je ten waypoint. Je to, toto vajíčko používá prostě ten mod jako objekt v té hře pro to, aby vám teda ukázal, kde se ukazuje waypoint a kudy ten traktor pojede. Teďko nahráváme a můžeme si jet kam chceme a kudy chceme a ten mod nám tedy nahrává tu naši trasu. Vidíte, opět vajíčko se nám ukázalo a nahráváme a jedeme. Teď se nám neukazují ty vajíčka, protože když si tady přepneme na nastavení, tak tady máme to show waypoints na only when recording, takže si dáme without crosspoints a teď už nám to tedy ukazuje tyto vajíčka. Tak a můžeme si dojet kam chceme a dále tu máme nahrávání ještě nějaké další funkce, můžeme nastavit waiting point, což je místo, kde má ten traktor čekat. Můžeme ale užitečnou funkcí je pause course recording. Pojedeme třeba sem. A teď třeba budeme chtít dojet tamhle na konec této cesty, ale nechceme, aby ten mod zbytečně vytvářel další a další tyto waypointy, když v podstatě pojedeme jenom přímo rovně, tak si dáme pauza. Ukáže se nám tato šipka tady, což nám značí, kde je vlastně waypoint poslední, který jsme vytvořili. Vidíte, jak ukazuje se tedy jakoby ne podle rotace kamery, ale rotace toho traktoru, takže jakoby za tím traktorem je, což je tamhle vzadu. Tak, my se dojedeme na konec této cesty a dáme continue. Tak, dáme continue. A vidíte, vytvořil se hned waypoint a tady ta trasa bude pokračovat. Tak a dojedeme si semka, dáme si zase pause, protože pojedeme prostě rovně a není důvod vytvářet další waypointy zbytečně. Máme tady i stop, to až nakonec. Je důležité si pamatovat, že pokud jednou kliknete na stop, tak se nahrávání trasy ukončí a už tu trasu nelze nějak upravovat. Během nahrávání ji ale můžete jistým stylem upravovat. Dáme si zase continue a opět nahráváme. Tak, když třeba uděláme něco, že chceme jet třeba rovně, ale co když my omylem zahneme sem? A teď si uvědomíme, ale sem já vlastně jet nechci. Takže dáme pause, souvneme někde do místa, abychom vlastně pokračovali dále v té naší trase, protože my chceme jet rovně. Ale vidíme ty waypointy, že jsou vlastně tady vytvořené už. My je potřebujeme teda odmazat do té doby, než začala vlastně ta zatáčka. Takže to uděláme touto funkcí delete. Ona tam je ta šipka, tak to moc není, ale je tam napsáno delete last waypoint. Takže odstraníme a vidíte, tady končí teď ta trasa u té stopky, opět další waypoint odstraníme a končí teď tady ta trasa, další a další a další. Tak a teď už to teda vypadá rovně pěkně a můžeme dát continue a dále pokračujeme v nahrávání. Tak a dojeli jsme na konec. A dáme stop, čím jsme zakončili nahrávání, tady končí ta trasa a tady začíná. Tak a my si tu trasu teď uložíme. Tady je taková ikonka diskety, klikneme na ní a tady se nám ukázal course name, všechno nám zmizelo a ukázalo se nám tady jenom course name a napíšeme si nějaký název. Pamatujte si, že ten mod bere vlastně anglickou klávesnici, takže když napíšeme QWERTY, tak se nám místo QWERTZ, protože v české klávesnici je místo YZ, tak se napíše Y, takže musíme vlastně napsat na české klávesnici Y, aby se napsalo Z. To samé platí s diakritikou, nepíšou se tu Ř, Š, a tak dále, ale prostě jenom čísla. Tak a my si to třeba dáme jako test, uložíme. Tak, to je asi tak všechno, co bych v tomto prvním dílu řekl, nechci to zase moc natahovat. Takže já děkuji za zhlédnutí a v příštím díle se tedy podíváme
podíváme se na ten mod Driving Helper.